A je tady jaro. Ale pozorný sledovatel našich horoskopů není zaskočen, že už je tady jaro vlastně od teďka, od února. My jsme to věděli, my jsme byli připraveni. Březen si pro vás připravil víceméně pozitiva, když pominu takovej zásadní bod, který by mohl přijít, nebo alespoň astrologicky to tak vypadá, někdy kolem 9. Vemu to ale od začátku. Pokud jsem to stihla, tak je dneska 1. Pokud jsem to nestihla, tak je 2. Ale je to jedno, protože začátek března by měl být pozitivní, ať už je 1. nebo 2. Když ještě upozorníme malinko na 3., kdybychom si měli dávat pozor na maminky, je tam Merkur v opozici vůči Lilith, to je ta černá luna, to je to mateřství, to je ta matka, tak je tam Venuše v kvadrátu vůči Uranu, což může znamenat něco náhlého, nečekaného, maminka zavolá, něco se přihodilo a tak podobně. Ale jinak prakticky až do 8. března by nám březen měl přinést to, co jsem avízovala v podstatě o tom jaru a o tom Jupiteru v bíku a o tom bohatnutí a o té materiální rovině, která by měla po celý ten rok a ještě dál stoupat a stoupat, jinými slovy, budeme bohatnout. Pokud jste slyšeli ten mluvený horoskop na únor, tak tam jsem to nastínila a vysvětlila, proč se vlastně letos vyhýbám té předpovědi na celý rok. Já vám to radši budu dávat takhle hezky po lžičkách. 8. března, to je to datum, kdy astrologicky je to o tom, že tam stojí Mars v kvadrátu vůči Uranu, což by mohlo být něco nečekaného, výbušného. Je tam Saturn, jsou tam prostě planety, které by mohly přinést, nebo ten astrologický pohled, něco, co by mohlo být překvapující, náhlý, nečekaný, masový, hodně by se o tom mluvilo a tak podobně. Pokud bych se obrátila, a to beru ten obecný pohled, ten společenský. Pokud se obrátíme na naše malé soukromí životy, to jsem vám tam vypsala, to jsou takové ty věci náhlý, nečekaný, něco nám někde spadlo, byl vítr a něco se vysklilo, vyrazili mě z práce, protože jsem to nevydržel a řekl jsem šéfovi, co si myslím o jeho erudovanosti v nějaký určitý rovině a tak. Samozřejmě v rámci těch našich životů to na sebe nebude brát takovou podobu, kterou by to mohlo na sebe vzít v rámci té společenské roviny, anebo to taky nemusí vzít žádnou rovinu. Prostě je to jenom astrologický aspekt a my jsme tady od toho, abychom si o tom popovídali, abych na to upozornila. 10. máme novoluní, čili ten problematický, ta část problematická toho března se nám překlápí i přes to novoluní. Novoluní je rybí, celý březen bude rybí, to vám ještě povím. A v podstatě tohle to potrvá až do nějakého 15. kočka. 15. nebo 16. března, kdy naopak by to mělo vzít mnohem přívětivější podobu. 10. se nám ještě přesune Merkur z ryb do skopce, to znamená, že i to myšlení na sebe bude brát takovou jako živější podobu. Ten skopec je, teďka musím jít a teďka musím něco vykonat. Jo? A Merkur je tedy ta planeta té komunikace, takže by se mohlo hodně mluvit, což já tedy spojuju s těma událostmi a s tím děním kolem toho 8., 9., 10. a tak dál přes to novoluní. Od 16. ale přeci jenom by měl březen přinášet pozitivní věci, velmi orientovaný na empatii, na pomoc druhému člověku, na lásku k druhému člověku, na takový ten zájem o osud druhých lidí a tak. 20. se potom přesouvá sluníčko do skopce, máme jarní rovnodennost a svátek Ostary, tedy návrat bohyně jara, chcete-li, po
tom pohanském způsobu. A 25. máme úplněk a ten bude ve váhách. Nicméně celá ta druhá polovina toho března už by se měla nést v tom duchu takový ty přívětivosti k druhým lidem, toho zájmu o druhé lidi. A jak jsem nadnesla, máme vlastně na konci toho měsíce se ty planety se skupí, nebo ty vesmírný tělesa se skupí, protože tam i Pluto se skupí tak, že do ryb se nám přesouvá Mars, v rybách máme Neptun, ten je tam ale dlouhodobě, do ryb se přesune Venuše a v rybách je i Saturn. A to je hodně o to, víte, ryba, ten rybí model je všechno možný, jenom ne praktický, jenom ne pragmatický. Kdo zná Alenku, tak ta rybí atmosféra astrologická je všechno možný, je tak jako krajina za zrcadlem. Tam je všechno zvláštní, tam jsou nečekané věci, tam je něco, co jsem ještě neviděl, tam věci vypadají jinak, než ve skutečnosti jsou, tam je prostor pro obrovskou míru fantazie, obrazotvornost je rybí, krajina je těžko odhadnutelná, těžko očekávatelná a je tedy všechno možný, jenom ne praktická. Já jsem sama zvědavá, hele, třeba se nestane nic, ale upozornit jsem na to mohla. V každém případě ty naše soukromí životy, tam se to bude odtiskávat, tahle ta zvláštní atmosféra, úplně jiným způsobem než celospolečensky. Nám to do těch životů přinese jednoznačně city, emoce, lásku, zájem o druhou osobu, ale zájem i o sebe, o krásu, o takovej ten... Takovej ten pocitovej věm, pocitovou rovinu, kterou budeme stavět nad tu rovinu pragmatickou. Čili, když to tak shrnu, tak by ten březen měl být až na ten drobnost jemnej a vlastně lásky plnej. Mějte se pěkně, přeju vám krásný jaro a my se uvidíme v dubnu.